Babišová, zajišťuji tiskový servis tady Studio 27 a vítám vás na setkání s médii k představení kampaně, která startuje dnešním dnem s názvem Pír pomáhá. Více o kampani už před za chvíli řekne Břetislav Košťál, koordinátor kampaně. Pak bych tady ráda představila pírky, které propůjčily své tváře právě kampaní. Můžete vidět, je tady na vizuálech promítnutých za námi. Ráda bych tady přivítala paní Petru, dále pana Michala, který je taky zároveň členem Studia 27, kolega tady Břetislava a paní Kateřinu. A zároveň vlastně tři další jsou tady s námi, takže určitě možnost poslechnout si potom jejich příběhy i po skončení této akce. A já už pomalu předám slovo Břetislavovi, který by vám řekl teda jednak něco málo o studiu, o kampani, a potom vlastně bychom si po tady vyslechli, co to je pírství a jak se vlastně tady k tomu Petra, Michal a Katka dostali. Vlastně nějaký jejich příběh, který je k tomu přivedl a jak to pomáhalo těm zrušením a nemocněním. A mluvám se za to rušení, ještě jsme zjistili, že tady paralelně jedna akce, již účastníci nevědí, kam mají chodit. Tak a po krátkém představení takhle vlastně kampaně a těch příběhů si pustíme ještě krátké video, které všechno zhrne a potom bychom otevřeli prostor pro vaše dotazy. Jinak materiály byste všichni měli mít elektronicky k dispozici, kdyby vám cokoliv chybělo, dejte mi vědět, jsem tady od toho a potom vlastně úplně v té závěrečné části bude prostor pro nějaké individuální rozhovory a cokoliv dalšího, co bude potřeba. Tak předávám vám slovo Břetislavu. Já děkuji Luci za docela podrobné představení. Já bych vás tady všechny dámy a pánové uvítal na naší tiskové konferenci pro média. Mé jméno je tady Břetislav Košťál a já jsem takovým jakoby trošku vedoucím a koordinátorem chodu Studia 27 Zaostřeno na duši. A my jsme vlastně ve své činnosti získali projektovou podporu z norských fondů, z Ministerstva zdravotnictví a rozhodli jsme se realizovat projekt, který se oficiálně jmenuje Studio 27, představuje pacientské hnutí píru. A vlastně jsme se rozhodli zviditelnit tuhletu problematiku, oblast pírství, protože je neznámá jak v širší veřejnosti, tak v rámci vlastně vzájemného provázání těch pírů, který o sobě třeba nevědí a můžou se nějak vzájemně inspirovat. Usilujeme de facto celou svou činností, předchozí i touto, o destigmatizaci a odstraňování předsudků, které panují nejenom v laické veřejnosti, ale někdy i bohužel v té odborné veřejnosti. Naším cílem je tedy zviditelnit v současnosti na plakátech v metru, na citylightech, na 30 místech v metru protagonisty, kteří se nechali vyfotit a vlastně propůjčili svoji tvář této kampani. Píři jsou vlastně lidi, kteří pomáhají druhým lidem s duševním onemocněním na základě své vlastní zkušenosti s vlastním duševním onemocněním. Takže na základě vlastně svého životního příběhu, který je třeba často plný propadu a vzestupu, který se týká nejenom nemoci, ale i nějakých běžných vztahů, práce a podobně, tak se snaží inspirovat ke změně a takzvanému zotavení lidi, kteří se třeba v té situaci ocitnou poprvé, mají třeba první ataku onemocnění, ať už je to třeba nějaká deprese, úzkostná porucha nebo psychotické potíže rázu schizofreního. A na základě svého příběhu se snaží vlastně inspirovat lidi, kteří se takhle ocitnou v propadu k nějakému
vlastně k nějaký vizi, že je možný to onemocnění nějak překonat a nějak se s ním vyrovnat. Oni pro ně bývají vlastně takovými jakoby majáky na cestě životem a vlastně i takovými průvodci, kteří se snaží je nějak inspirovat k tomu lepšímu, všímat si lepších věcí v životě, dokážou jim třeba poradit na základě vlastní zkušenosti, jak se vyrovnali sami s tím onemocněním. A tak dále. No. Jinak Studio 27 je tým žurnalistů s většinou s psychotickým onemocněním, kde se snažíme v rámci své činnosti jednak o tu destigmatizaci a odstraňování předsudků, jednak o to propojování lidí, kteří se účastní jak jakoby té pírské oblasti, tak i třeba odborníků. Snažíme se dělat různé informační kampaně, besedy, přednášky, rozhovory natáčet a případně i nějak z nějakých akcí, jako jsou konference a tak dále, dělat záznamy a ty pak zveřejňovat na našem YouTube kanále Studio 27 Zaostřeno. No, máme i vlastní stránky, studio27.cz, kde najdete také vlastně všechna naše videa, rozhovory, plus i články, které jsou také nedílnou součástí naší kampaně. A chci říct, že v současnosti ta naše reklamní kampaň Metru je vlastně takovým vyvrcholením kampaně, která trvá od ledna letošního roku, kdy jsme právě uspořádali 6 besed, natočili asi 7 nebo 8 rozhovorů s píry a napsali 8 až 10 článků. Všechno můžete dohledat na našich stránkách. Máme tam vlastně takový hashtag Peer pomáhá, je to zvýrazněný, takže tam můžete vlastně narazit i na ty příběhy a v těch příbězích není jenom psaný text, je tam i namluvený text toho příběhu samotným tím pírem, koho se týká, a je tam většinou s ním i uvedený rozhovor a videorozhovor. Takže to jsou nějaký základní podklady, z kterých se dá čerpat. No a já bych tímto asi předal slovo Michalovi, aby nás trochu více známil s tím pírstvím a co pír dělá. No, já myslím, že jsi to, Břetě, už docela přesně řekl, že pír pomáhá vlastně tím, že předává určitou naději na to, že je možné se z duševního onemocnění zotavit nebo vůbec se zotavit k nějakým lepším výkonům nebo lepšímu fungování, lepšímu žití. Je to tak, že vlastně nás provází nějaké stigma jako lidi s duševním onemocněním, že býváme často nějak staženi z toho běžného chodu společnosti, že se izolujeme, tak vlastně ten pír pomáhá skutečně tomu člověku z té izolace vyjít a začít znovu komunikovat se svým okolním prostředím. Ještě bych chtěl říct, možná můžu potom mluvit, kdybyste měli otázky na můj příběh, můžu o tom klidně mluvit. Já jinak bych chtěl ještě říct té kampani, že vlastně když jsme ji připravovali, tak nás vůbec nezajímaly nějaké diagnózy, že pro nás byl opravdu nosný a důležitý ten příběh. A všichni píři, kteří tam ten svůj příběh dali, ať už Petra, Katka nebo další lidé, kteří jsou tady, Romana, Jana, Tomáš, tak všichni nějakým způsobem přispěli tím svým hlubokým příběhem, který prostě je potom charakterizovaný na tom vizuálu. Tím titulkem Nejsem nepopsaný list. Jo, i ta grafika napovídá tomu, že prostě přes nás je nějaký
něco nakresleného, že vlastně něco už za sebou máme v životě zažito. A já jsem strašně rád, že jsou tady vlastně všichni protagonisté té kampaně a že prostě se budete moct seznámit s jejich příběhy. Ještě přemýšlím, jestli nějak víc mluvit o svém vztahu k pírství. Já jsem se vlastně v minulosti řízením osudu stal principálem své pomocného divadelního spolku a tam jsme hodně jako improvizovali a byla to velká radost. Zároveň to bylo pro mě i těžké období, 10 let v čele toho spolku divadla LSD, Lidové spontánní divadlo, jsem zažil i těžkou věc, že si někteří členové našeho divadla postupem doby vzali život. A tohle to mě hodně ovlivnilo do budoucna. Říkal jsem si, že se to musí dělat jinak, že je potřeba s těmi lidmi víc mluvit a nejenom dělat nějaké divadelní výkony. A pak vlastně po poměrně dlouhé době se ukázala nabídka od Centra pro rozvoj péče o duševní zdraví stát se peer lektorem, a tak jsem do toho šel. Byla to vlastně možnost přednášet nějaká témata související s duševním zdravím pro vysoké školy. A já jsem tam vlastně měl několik témat, jako bylo zotavení, o kterém tady už padlo slovo, nebo stigma a tak dál. O těchto těch tématech jsem vlastně se naučil přednášet a vlastně to byly moje první kroky jako v tom pírství. Pak jsem dělal ještě další věci, dělám další věci, založil jsem své pomocnou skupinu a tak dál. Když tak, kdybyste měli někdo z vás zájem se mě jako více doptat, tak můžete. A asi bychom mohli předat slovo už našim kolegyním. Tak kdo z vás promluví jako první? Petro, prosím. Tak vás tady vítám. Já jsem jmenuji Petra Šindelková a jako peer pracuji už třetím rokem. Zkráceně můj příběh je takový, že vlastně moje psychické problémy se začaly projevovat v 17 letech sebepoškozováním a poruchou příjmu potravy, konkrétně anorexií. A ta střední škola byla hodně náročná, bylo tam hodně hospitalizací. Během 3 let jsem byla hospitalizovaná 7x a moc to nikde nevedlo. Po vlastně střední škole jsem začala pracovat na plný úvazek. Myslela jsem si, jak vlastně uteču od těch svých problémů, odstěhovala jsem se z domu. Úplně se to nepovedlo, pak jsem dokonce 2 roky žila v Itálii. Taky se mi nedalo nějak jako utéct, nebylo mi lépe, i když jsem měla psychoterapii, brala jsem léky. A vlastně ten můj život postupem byl jenom o tom, že jsem byla hospitalizovaná doma, že jsem se sebe poškozovala, nenáviděla jsem se, nechtěla jsem žít a dělala jsem tomu konkrétní kroky a neviděla jsem vlastně jako smysl v mém životě, v tom, co tady budu dělat. Bylo mi 23 a vlastně jediná náplň byla jako umřít. Co vlastně byl takový velký krok ke změně, bylo, že jsem rok a půl absolvovala pobyt v psychoterapeutické komunitě pro lidi s poruchou osobnosti, která je vlastně jediná v České republice, kde jsem strávila 8 měsíců a vlastně pracovala jsem na sebe od rána do večera. A tohle byl takový základní vlastně hřez, kdy se můj život začal měnit, kdy jsem začala pracovat na své sebehodnotě
a sebeúctě a nacházela jsem vlastně důvody, proč tady na tom životě dále být. Usadila jsem se poté v Praze, když pocházím z Ostravy. Našla jsem si tady práci, nejdříve jsem původně ze zdravotnictví, jsem teda zakotvila do školství, pracovala jsem 7 let jako asistent pedagoga. Ta práce mě velmi naplňovala, ale mezi tím jsem úplně náhodou narazila na inzerát, tenkrát v roce 2018, že hledají píra v dobrém místě. Pro mě to bylo úplně něco nového, ta pozice. A hlavně jsem byla jako zasažena tím, že někdo vystal o mě, o člověka s nějakou poruchou, jakože ho chce zaměstnat, že právě mě by někdo chtěl. To mě jako nadchlo a říkala jsem si, je, to bych jednou chtěla dělat. Já jsem si pak udělala kurz pro peer konzultanty, ale ta práce nebyla. Nikdo v Praze v tu dobu nikoho nehledal. Ale co bylo možné, tak jsem se podívala, co se v Praze aspoň nabízí a zapojila jsem se do takových menších destigmatizačních projektů jako program od Fokusu Bláznišno A, kde se vlastně dělají preventivní takové besedy se středoškoláky. Zapojila jsem se do projektu Na rovinu od Národního ústavu duševního zdraví a zjistila jsem, že mi to dává smysl, že hlavně sdílení mého příběhu jednak nejenom, že můžu přinášet naději těm, kteří mají podobné problémy, ale zjistila jsem, že pro mě samotné je to zotavující a ozdravné. A tak postupně jsem vlastně přišla až k té práci píra, kdy jsem začala pracovat jako peer konzultant v Kaleidoskopu. Potom jsem si našla práci v Boně OPS a nakonec taky dělám peer lektora ve Fokusu, kdy vlastně spolu lektoruju kurz hraniční porucha osobnosti na vlastní kůži. Musím říct, že ta práce mě velmi naplňuje a že po mnoha letech, kdy vlastně je to 18 let, co bojuju nebo co mám vlastně psychické problémy, konkrétně teda hraniční porucha osobnosti, tak jsou to poslední roky, kdy vlastně můžu říct, že jsem na světě ráda a že tady jako chci být, že mě to baví. A pokud občas ještě přijde nějaká myšlenka na to nebytí, tak přijde, já si ji všimnu a zase jde dál. Takže to je jako zkrácený kostce můj příběh, který je více košatější, ale úplně na to není prostor, takže potom, kdyby vás cokoliv zajímalo, tak se klidně budete moc doptat. Předávám slovo Katce. Díky. Dobrý den, já se jmenuji Katka Navrátilová a můj příběh s duševní nemocí začal v mých 31 letech porodem mojí první dcery. A vlastně se mi po tom porodu rozjela těžká deprese, ale já jsem si myslela, že to je nějaké 6 nedělí nebo poporodní blues, a ačkoliv jsem měla 24/7 myšlenky na sebevraždu, tak jsem si myslela, že to prostě zvládnu sama, že to zvládnu vlastní vůlí, protože předtím, než se mi to stalo, tak jsem vlastně i měla takové nastavení, jako že duševní nemoci potkávají jenom slabochy nebo někoho, kdo jako není schopný vyřešit si svoje problémy sám jako v sobě. A tady ty jako depky a úzkosti, že jsou zvládnutý lehce vlastní vůlí. Takže jako psychiatrie pro mě byla takový obor, který byl naprosto šel mimo mě a myslela jsem, že to teda dám, což se nestalo. A po nějakých 6 týdnech jsem se rozhodla ukončit svůj život skokem z paneláku, což jsem naštěstí nedokonala, ale donutilo mě to vlastně se svěřit manželovi a tím pádem jsem navštívila psychiatričku, která mě řekla, že mám poporodní depresi a hned mi předepsala antidepresiva, která já jsem samozřejmě odmítala brát, protože přece všechno zvládnu sama. Ale bohužel ta situace byla dost bezútěšná, takže po hospitalizaci v Bohnicích
jsem tu medikaci už přestala odmítat a začala jsem v ní svým způsobem věřit, protože jenom díky ní se mi udělalo lépe. A po 2 letech jsme se rozhodli s manželem mít další dítě. Já jsem si myslela, že už se přišlo na nějakou medikaci, která mi pomůže, pokud by nastal ten samý problém, co předtím. Bohužel se tak nestalo a musela se hledat jiná medikace, což si myslím, že není věc, která by nebyla běžná takhle u těch duševních nemocí. Někdy se opravdu ta medikace hledá dlouho a musí se zkoušet různé formy, já tomu říkám koktejly. Potom v roce 2014 můj manžel dostal nabídku jít na 4 roky pracovně s rodinou do Číny. Pro mě to tenkrát nebyla novinka, protože než se nám narodili děti, tak jsme tam už 3 roky strávili. Takže jsem se svým způsobem na to těšila a nebála jsem se toho. Myslela jsem teda, že když už nemám v plánu mít 3. dítě, takže se té deprese zbavím a že už nikdy prostě s ní nebudu bojovat, což jsem se šeredně zmýlila, protože po nějaké konzultaci s psychiatričkou a po vlastně nasměrování, jak ty antidepresiva vysadit, oni se vysazují velmi pomalu, musí člověk opravdu být v tom trpělivý, takže mě trvalo nějaké 4 měsíce ty antidepresiva vysadit, to už jsem byla v Šanghaji a bohužel ta deprese se dostavila znovu, takže já jsem prakticky 4 roky v Šanghaji strávila létáním mezi blázincema v České republice a Šanghají, protože jiná možnost tam pro mě nebyla. Takže jsem pravidelně opouštěla rodinu, abych se nějakým způsobem zaléčila a bylo to takový kolečko, jak prokřečka mi přijde s odstupem času. V roce 2018 jsme se nastálo vrátili do České republiky a mě ty deprese bohužel nepřecházely. Takže jsem po nějaké době se rozhodla, že skočím pod vlak a už jsem i stála naproti tomu rozjetému vlaku, který na mě v poslední chvíli zatroubil a já jsem uskočila, což jsem dnes velmi ráda. A potom za doprovodu policie a ambulance jsem byla převezena do Bohnic, kde mi byla diagnostikována bipolární porucha. Byly mi nasazeny elektrošoky, které dle mé zkušenosti jsou velmi šetrná a účinná metoda, já jsem za ně ráda. Myslím si, že i díky nim jsem do dnešního dne od toho roku 2018 stabilní, ačkoliv se mi v životě dějou docela dramatické věci, jako například rozvod po 16 letech, tak žádný propad nenastal a hospitalizace už nebyla potřeba. Jako pírka pracuji vlastně od roku 2021, začala jsem také v dobrém místě, což je vlastně v areálu Bohnické léčebny, nezisková organizace. Jinak pracuji ještě pro 3 další neziskové organizace, jako je Armáda spásy, Fokus na projektu Blázniš Noa, stejně jako Petra, a ještě nezisková organizace jménem Vida. Tyto všechny neziskové organizace se vlastně orientují na duševní zdraví. Myslím si, že peerství je neuvěřitelně přínosná věc. Já sama, když mi bylo nejhůř, tak jsem vyhledávala lidi, kteří se mnou byli hospitalizovaní, protože to ještě tady peeři neexistovaly a vlastně těm jsem věřila, když mi řekli, bude ti dobře, mně už je taky dobře. A tak k tomu jsem se jako upínala, takže pro mě to byly takový, dalo by se říct, píři, protože když mi to tvrdil někdo, kdo mě znal, ačkoliv mě znal třeba 20 let, tak prostě ta zkušenost tam nebyla a já jsem si říkala, jako co mi to tady vykládáš, ty vůbec nevíš, co se ve mně odehrává a nevíš prostě, co to je za trýzeň, bolest a šílenství.
No, musím říct, že ta nemoc mi přinesla hlavně pokoru. Myslím si, že můj život před ní byl dost povrchní. V téhle době vychovávám dvě děti, mám dvě dcery, 13letou a 10letou. Máme, ačkoliv jsme nevykročili správnou nohou, tak máme úžasný vztah. Milujeme se nade všechno na světě. A doufám, že to tak zůstane, že to puberta nezlomí. Pracuju, žiju aktivní život, mám lásku a je mi fajn. Kdybyste se chtěli na cokoliv doptat, tak jsem vám zcela k dispozici, nemám problém se bavit o čemkoliv. Můžu ještě říct pár slov, já jenom chci pozvat k tomu, abyste oslovovali i ostatní členy té kampaně, lidi, kteří jsou na těch billboardech, protože ty příběhy jsou neméně zajímavé, jsou velmi silné a můžete se dozvědět ještě víc nejenom o nás třech, ale i o dalších lidech, kteří tady jsou s námi. Tak já bych poděkoval Michalovi za tím jakoby závěrečné slovo a teď vám promítneme dvojrozhovor s Tomášem, který sedí za vámi a tady s Katkou. A zde vlastně takový trošku vysvětlení, kdo je to Týr dělá, jaký je ho poslání. Jsou tady pír rodinní příslušníci, pír vědci, kteří něco zkoumají. Spousta těch jakoby duševních nemocí je vlastně pro běžný člověka nepředstavitelné. A to se bohužel týká i těch odborníků do určitý míry, a zejména do té míry, která je na jejich vzdělání, vlastně to vzdělání samo jim nedá prostě tu představu. A ten pír je tam jako někdo, kdo se částečně zotavil. A kdo jim vlastně může přiblížit ten svět těch věcí, víme třeba to duševní onemocnění. Je to vlastně nějaký jako smysluplný proces přijetí té nemoci a práce na těch omezeních, aby byly jako lepší, byly i na ten život. A nyní jsem všechny sobě zlepšeny, která se vlastně může zažívat do té věci. Pro mě to znamená to, že jsem schopná chodit do práce, to dělám práci, která mě baví, která mě nějakým způsobem naplňuje, vychovávám dvě děti, mám nějakou lásku, mám nějaké koníčky, takže prostě dostat se do nějakého stavu, kde jako máš svým způsobem plnohodnotný život, je to nemocí. Jste spojení nějaký přehodnocení, jako hledat ten pocit jako vnitřní povody a smyslu, a že to je prostě důležitý. Je strašně důležitý na celý kyrský komunitě a celý tom principu, že vlastně my emancipujeme odborníky, aby oni se nebáli o sobě.
No, já s tím příběhem pracuju tím způsobem, že jako vzhledem k tomu, že mám práci s klienty jako individuální, tak vyzobávám určitý věci z toho příběhu, co třeba zrovna teďka by se hodilo o čem s tím klientem jako diskutovat. Pak si myslím, že každý projekt, jako co se týká jako toho všeobecného povědomí o duševním zdraví, je strašně důležitý. A jsem za to ráda, že to už dělá tím víc. A že studio 27 to dělá strašně moc. Vůbec si myslím, že vyprávět svůj příběh, nebo jít tady s tím příběhem před lidi, to už je jako skoro upomněl, že to jako neumí každý prostě. Mně přijde třeba jako, že před tou nemocí jsem žila, jsem způsobem jako povrchně. Že teď se jako daleko víc vážím nějaký typem možných věcí. A jsem taková jako víc pokorná. Pír vlastně, jako v té angličtině, znamená něco jako soukutní, prsterní, člověk na stejné úrovni. A nepoužívá se teda jenom v kontextu jakoby člověk vůči člověku. A právě nám to přijde jako takový těžko přeložitelný do češtiny, takže se vlastně používá ten termín pír. Vlastně někdo, kdo má nějakou zkušenost s podobnou věcí, jako má ten druhý člověk. Není to jenom duševním zdraví. Jsou třeba píry, já nevím, v oblasti onkologických věcí nebo v oblasti nějakých kardiovaskulárů. Jo, takže je to takový jako obecný. Obecný. A vlastně to vzniklo u nás nejvíc jako z termínu laických terapeutů při léčbě závislosti. To vlastně byly takový píři nebo jsou. A možná ještě tady je psáno, že ty schůzky právě probíhají, takže jste si rovní, kdybyste trošku mohli tu schůzku s klientem přiblížit, jak to vypadá, a že se bavíte jako kamarádi, že jo, tak by si trošičku můžete popsat. Jo. No tak já vzhledem k tomu, že vlastně pracuji jako v různých organizacích, tak ty schůzky taky vypadají různě. Protože třeba, co se týká armády spásy, tak tam pracuji jako peer prevenci bezdomovectví. A je to vlastně s klienty, kteří už mají nějakou zkušenost jako s bytím na ulici, ale momentálně už jsou zabydlení, mají třeba sociální byt a hodně se tam řeší otázka samoty. Takže je důležitý s tím klientem mít nějaký stanovený hranice, například vykání, který by se jako neměl překračovat, protože on ten pír je vlastně svým způsobem hodně křehký, jako vzhledem k tomu, že jako nejsme ani víc, ani míň a snažíme se být na stejné úrovni a chceme to i po klientech, aby nás tak brali, tak ta role je tak křehká, že ty hranice jsou jako potřeba. Třeba to vykání, nebo... Chceš tě říct tak raz svoji zkušenost? Tak třeba moje zkušenost je, že když jsme na stejné úrovni, tak rozhodně nejsme jako kamarádi. To znamená, pomimo pracovní dobu se s klientama nescházíme, samozřejmě je to vykání, protože já se tam, sice jsme na stejné úrovni, já jsem tam z pozice odborníka a té služby, která něco klientům vlastně nabízí. A já krom tomu, že klienti přicházejí a povídají o svém trápení, tak moje jedna hlavní náplně jim vlastně jako naslouchat, být přirozeně zvídavá, co se s ním děje, v čem by potřeboval pomoct.
pokud třeba potřebuje vyřídit konkrétně něco na úřadě, nějaký doprovod, jdu s nima, potřebuje nejspíš pomoc doma, potřebuje třeba sehnat si kamarády, volnočasové aktivity, zase jdu s nima, s jedním klientem třeba chodím do fitka, s ním jedna klientka se snaží vlastně vytahovat spíš z domu ven, do kavárny, mezi lidí, je to opravdu jako různorodé. A oproti třeba mým kolegům, sociálním pracovníkům, case manažerům, mám tu paletu, si myslím, daleko různorodější, co si vlastně můžu s klientem dovolit a na co mám čas oproti ním. Tak samozřejmě používám svůj příběh, pokud oni o to mají zájem a můžu vlastně sdílet s nima naději to, že když se mně podařilo mít se líp, proč by se to nepodařilo jiným. Nejsme rádci, neříkáme jim, jak to mají dělat, ani nejsme psychiatři, abychom jim třeba říkali, ty léky neberte, to je k ničemu. Spíš naopak je podporujeme v tom, aby šli opravdu tou cestou, co jim říkají jejich odborníci. Děkuji. Sefirová Deník, já se chci zeptat vlastně, vy jste mluvili o tom, že část odborné veřejnosti má předsudky, jestli můžete naopak říct, jako kde máte dobrou zkušenost třeba v jakých organizacích, kde se vlastně ty činnosti podílu a těch klasických odborníků doplňují. A pak jsem se ještě chtěla zeptat, jak ty píře rodinní příslušníci, tak jestli byste mohli vysvětlit, jak to se podílí. Proč nás začít do těch píru rodinných příslušníků, to je vlastně to, že příbuzní nebo rodiče těch lidí se zkušeností se nechají zaměstnat v nějaké organizaci jakožto píru rodinní příslušníci a potom jednají právě s rodinnými příslušníky, s rodiči a partnery a jinými příbuznými těch lidí s duševním onemocněním. A vlastně jim pomáhají se vyrovnat s tím, že jejich blízký onemocněl. Jo? Nějakým vlastně poskytnout taky tu naději, která je ze všeho nejdůležitější v tomto procesu, aby vlastně ti rodinní příslušníci přijali tu nemoc. To je to nejtěžší a rodiny tím často trpí, protože jsou taky vystaveny tomu stigmatu, jo? Že vlastně i rodina, kde někdo onemocní, tak je vlastně tím okolím přijímána jako nějaká podivná, zvláštní a že má nějaký nedostatek. Nevím úplně jako toho, že jsou rodinní příslušníci jednak v oblasti nějakého duševního zdraví nebo onkologického onemocnění, tak vím, že jsou i píři vlastně, nebo píry rodinní příslušníci, třeba když žena přijde o dítě, tak vlastně podporují ty ostatní jako ženy, sdílí s nima ten jejich příběh, že se to opravdu jako rozšířuje kde všude, díky, že rodinní příslušníci vlastně už teďka můžou fungovat. Děkuji. A ještě ta první otázka, pojďme se k ní vrátit, já jsem trošku pozapomněl. Jo, ta první otázka vlastně nějaký dobrý vlastně příběh, kde se odborníci a píři doplňují a No, myslím si, že vlastně nejvíc to funguje v sociálních službách, kde vlastně ty dveře byly víc otevřené než v jiných službách. Ty vlastně pracuješ v Bonně, jestli se nepletu, pak tady máme Fokus a další sociální služby. No a pak, co je strašně důležité, že už píři jsou přijati do reformy péče o duševní zdraví v České republice a jsou také v centrech duševního zdraví a dokonce i v některých nemocnicích. Jako psychiatrických nemocnicí. Centra duševního zdraví v Praze už jich je několik. Já sám mám zkušenost jako klient, jsem docházel do Centra duševního zdraví na Praze 9 a tam mají píry. Jak možná doplnil, že v těch centrech duševního zdraví funguje vlastně multidisciplinární tým, kde je třeba psychiatr, psycholog, několik zdravotních sester psychiatrických, několik sociálních pracovníků, prac,
pracovník zaměřený přes zaměstnávání, možná někdo přes bydlení a pak je tam právě ten jeden nebo dva píři. A vlastně to funguje jako jeden orchestr, jeden celek a tam je hezký vlastně, že jsou tam jakoby rovnovážní hlasy těch jednotlivých procesů, profesí, když třeba řeší nějakou kauzu nebo nějaký případ nějakého člověka, který k ním dochází. Jo, a v tom je právě ta parita a zároveň rovnocenost těch pírů vůči těm ostatním profesím. Jinak teď začíná, často i vysoké školy začínají spolupracovat s pír konzultantama, takže Výhlad je, vysoká škola spolupracuje a já konkrétně spolupracuju s Pražskou vysokou školou psychosociálních studií, kde vlastně je tam vlastně profesor pozve a vlastně s budoucím sociálním pracovníkům nebo psychologům vlastně máme hodinu, dvě, kdy probíráme nějaké téma nebo se zamýšlíme nějakou otázkou bytí, nebytí a můžeme to vlastně spolu o tom debatovat. Studenti se můžou na rovinu ptát, co ten člověk prožívá, jaké měl ty myšlenky, když se chce zabít, kam to směřuje. Myslím, že to je strašně smysluplné takhle jako vzdělávat budoucí odborníky a taky, aby měli možnost se na cokoliv zeptat. A mám zkušenost, že jsem třeba byla pozvaná i do výcviku psychoterapeutického, konkrétně do Gestalt institutu, kde vlastně se vzdělávají budoucí psychoterapeuté a tam jsem vlastně taky mohla těm, co už pracují nebo se připravují na tu dráhu psychoterapeuta, na rovinu vlastně odpovídat, co je může čekat, nebo jak je dobré reagovat, co třeba mě dělalo dobře, co mě nedělalo dobře. A je to taková vlastně otevřená diskuze. To mám taky tu zkušenost. Stanicích metra a když ten člověk, kterého zaujme ten obrázek nebo ten billboard, nebo jak to nazvat, ten city light, tak si může vlastně přes chytrý telefon se podívat na ten QR kód, prokliknout si a v tu chvíli už vidí jednak znovu fotografii toho člověka, už bez těch popisků, a zároveň si může poslechnout, přečíst i poslechnout zároveň jeho příběh. Jo? Je tam možnost hned mít podcast a poslouchat, co ten člověk říká. A když dočte ten příběh, když si jede až na konec, tak v tu chvíli se mu tam objeví video a zase s tím člověkem, se kterým se už seznámil, může se podívat na to, jak ten člověk vypadá, když mluví a tak. A když jede ještě o něco níž, tak tam uvidí další podobizny, dalších aktérů kampaně, takže může takhle prolistovat celou kampaň. Jo, je to těch billboardů, to jsme říkali, je 30 po celé Praze, jsou v metru a jsou tam, je to vlastně nás 6 těch protagonistů a to znamená, že každý je na 5 těch city lightech. Jak dlouho tam ty plakáty zůstanou? Do 15. listopadu. Je to poměrně krátká doba, ale zase je důležité to, aby si toho lidi vůbec všimli. A když potom se nějakým způsobem prokliknou na ty naše stránky, tak vlastně uvidí i další věci, které jsme v průběhu celé té dlouhé kampaně udělali. To už říkal Dřetě na začátku, tam jsou ty rozhovory, jsou tam ty besedy. A ty besedy jsou poměrně obsáhlé a zajímavé. My jsme tady nemluvili ještě o dalších lidech, jako je třeba Zdeněk Císař, Kamil Rein, Zbyněk Robot, Dana Chrtková, Alžběta Beranová, s těmi všemi máme besedy a rozhovory.
možná ještě, když si někdo všimne toho plakátu, přečte si to, máte zájem o nový pírej, může se někdo přihlásit? Určitě, určitě bude velký zájem, protože ta kampaň poběží ještě rok. To znamená, během celého příštího roku budeme zvědaví na to, aby se nám píři hlásili a můžeme s nimi udělat rozhovory a besedy. Chcete vidět, že těch 170 minut, to je jako ze všech oblastí, to má většinou. Ne, to je, co se týká duševního zdraví. Jo, jo. A nevíte, kolik je těch celkově z těch oblastí? Tak to já nevím. Jo, tam jde o to, že vlastně ti píři se vlastně zaměstnávají jednak, jak jsem říkal, v těch sociálních službách, jednak v těch centrech duševního zdraví a jednak v nemocnicích. A vlastně ta kapacita jako ještě není plná, to znamená ten rozvoj tohoto segmentu je poměrně dynamický a je možné stát se pírem ještě na dalších různých místech. Jo, tam hodně záleží na tom, aby probíhala ta reforma, jako, aby reforma péče o duševní zdraví skutečně vytvářela další příležitosti nejenom pro píry, ale i pro pacienty, kteří potom budou lépe obslouženi než v těch velkých, stávajících velkých psychiatrických nemocnicích. Pane Kostorová, Český rozhlas, jste spokojeni s tím, jak reforma péče o duševní zdraví probíhá a máte pocit, že vás podporuje dostatečně? No, to je právě otázka, protože je tady bohužel pro tu zdravotní oblast, kde by mnoho pírů mohlo být potenciálně zaměstnáno a není, tak docela diskriminační vyhláška, kde v oblasti zdravotní způsobilosti pro výkon práce ve zdravotnictví je vlastně takové diskriminační znění, že člověk s duševním onemocněním nemůže pracovat vlastně ve zdravotnictví, potažmo teda na psychiatrických odděleních. Jo. Takže to je trošku problém. A právě je tady hnutí, který směřuje k odstranění této vyhlášky nebo k změně té vyhlášky, aby vlastně i mnoho pírů mohlo být zaměstnáno v psychiatrických nemocnicích. A cítíte v tom podporu od ministerstva? Nezmíníte vyhlášení? No, je to jeden z programů, který tam jako svépomocný hnutí a různý organizace vkládáme jako do požadavků, který sdělujeme poradci pro duševní zdraví ministerskému panu Kašpárkovi. A je otázka, jak budeme vyslyšeni, jak to bude dál. Ale jako víme o tom, ministerstvo o tom taky ví a uvidíme, jak to bude dál. Jinak ta podpora tam určitá je, třeba když se vezmou standardy vlastně Centra duševního zdraví, tak ve standardu Centra duševního zdraví už je vyčleněná pozice pro pracovníka v sociálních službách a pod čarou je napsáno, že to bude pozice právě peer konzultanta. To znamená, že není to úplně otevřené, ale je to jako ve standardu Centra duševního zdraví. To znamená, že se tam s píry počítá, ale pořád je to takové jako polovičaté, chtělo by to, aby se ta pozice otevřela definitivně a úplně. A s financováním, nebo ten dopad financování tady na to, je to tedy tak, že ty píři musí být placeni z těch sociálních peněz a ne z těch zdravotních právě kvůli tady té vyhlášce? Tak to je. Pravdou je, že jsou zaměstnáni i v některých nemocnicích, ale tam právě musí být vykázáni trošku jinak. Jo,
je to poměrně složité s tím zaměstnáváním bíru. Je to tím, že ta profese je relativně nová a velmi, velmi zvláštní, velmi speciální. Existuje bír konzultant jako pozice asi 8 let, ale vlastně pozice, jak se to vezme? Jako pro nás je to naprosto logické, že ti lidé působí díky svému příběhu a své zkušenosti. Ale pro systém to ještě tak úplně logické není. A to je věc, která prostě nás taky zajímá a kterou vlastně nepřímo kritizujeme. Tahle pozice jako neexistuje, pokud vím, jako konzultant, jsme vlastně vedení jako pracovník v sociálních službách. Víte, teda já mám slovy peer konzultant, ale ona jako reálně vlastně jako není vlastně ukotvená v zákoně. A to se taky snaží, pokud vím, co tam vlastně jsou, to protlačit, abychom byli brání fakt, jako že ta pozice ne. A předpokládám, že ta vyhláška má pak i ten dopad, že třeba ti, co aktuálně pracují v zdravotních službách, včetně doktorů, co duším zdraví nebo nemoci, nemluví o tom, že... Mlčí. Mlčí, protože vlastně se cítí být nějak ohrožený tím, že by promluvili otevřeně o vlastních otázkách duševního zdraví. Já vlastně si říkám, proč vlastně by doktor nemohl to trpět depresemi, nebo proč by zdravotní sestra nemohla mít úzkostnou poruchu, prostě jo, v případě, že prostě o sebe pečuje, tak může tu pozici klidně vykonávat. Právě je to hodně diskriminační, my se na to snažíme trošku i upozornit. A existuje tady opravdu postupně sílící hnutí svépomocně pacientsko-pírský, který se snaží právě ty požadavky lidí se zkušeností duševně onemocněním dávat víc najevo na té ministerské úrovni. A takhle nějak to jakoby tlačit k tomu, aby se ty požadavky otiskly i do právě nějakých zvyklostí právních a nějakých ujednání. No a tohle myslím, že je velký přínos reformy, že vlastně díky té reformě se rozvinulo to své pomocné hnutí, založily se nové spolky a funguje to už daleko víc regionálně než předtím. Tehdy byly dvě organizace, dneska je jich prostě možná desítky. A hodně vlastně pomohlo, že lidi se zkušeností mohli být v těch krajských plánovacích komisích, co plánují prostě sociálně zdravotní služby a vlastně mluvit třeba i trošku nějakého rozpočtu nebo lobovat prostě za tu naši věc duševního zdraví. Pokud už nejsou další dotazy, tak bych moc poděkovala našim řečníkům, řečnicím za představení. Děkuji za dotazy rozvíjící tu debatu. A teď formální část ukončíme a je prostor pro případné další rozhovory, které zaznělo. Máme tady dalšího píra, Jirky, které propůjčily váš kampani, takže určitě si můžete vyslechnout jejich příběh. A ještě je tu jeho čerstvení. Tak jo, děkuji vám moc za účast. Děkuji.